Ahoj, zdravím tady Natila a jak jsi se u nás neplánovaně naplánovala halloweenská party? Jo. Prank. Já jsem nestihla to druhý, tak měli, že spíš. S Danem jsme společně vymysleli program, no ale nebyla by to halloweenská party bez halloweenské dekorace. Takže pavučiny, pavouci, dýně, mozek, srdce, ruka, dort z částí lidského těla, kosti. A Špek tu dietu vzal docela vážně. Balónky. Tahle detektivní nástěnka je moje naprosto oblíbená dekorace. A když přišel den party, zbývalo už jen připravit dobré jídlo, nahodit na sebe kostým, zvolila jsem cyberpunk tématiku, oháknout i naše kočičáky a party mohla začít. Ovšem, k tomu jsou potřeba přátelé, tak kde jsou? Je. Jariku. Bakalář potměšel. A druhý den ráno mě čekalo všechno uklidit. Ale stálo to za to.